Já jsem si nenastavil bite point, ty vole. No taky. To je asi úplně jedno teraz. 25 No, teď mi asi jo. vyšel. A Kolik? líbí se mi, že všichni 25. kol, jo. Ne, bite point. Jo, tak. Aha, já jsem zase neviděl časomíru. A zase jsem se tím musel úplně vyhejbat, ty vole. Já se sotva vypořádám s autem a ještě mi tam Martin leze furt vedle mě, ty vole. No tak co se tam cpeš, když s tím neumíš? Jsem se včera učil od Verstappena. Hej, to jsem trošičku přetáhl. Byl už slowdown, jo, ty prdele. To taky slowdown. 4 setiny. Mám další slowdown. No, že ti hodně seru, Martine. Ne, No teď a už mě vůbec nevyzbyde ne. peňál. Jo. A tak uvidí. Já mám 8 přetankováno o litrů. 3 litry, ty jo. Wow. Já s tím asi jedu moc v rukavičkách. Já ti řeknu můj fígl, jo. Já mám zadky soft a předky hard. No tak to budeš muset určitě do pitu. Na 30 kol by mi to mělo podle mě vystačit, uvidíme, jak to bude na konci odcházet. Tak měním výpověď. Sereš mi. Užij si to za mnou. Dobře ses tam nadspal. A já jsem no. Ten Mustang má jednu jistotu. Že na rovince mám spůlu. Jo, to se mi nezdá. Já už mám načlou převodovku. Já taky. Tady do těch brzd. Mě to většinou hryzne, že slyším, že to jde. Já Jak hodně celkáš rychle dolů. dlouho čekám. Musíš no. Jinak tě to kousne. No to, že jedeš takovým křápem, Michale, tak ty jedeš rychle. Ale to jsou jenom ty softky teď. No, jak to odejde, tak to...
Ale docela se dá jet za někým, že to není tak hrozný. A dopředu říkám, že hodně dělá i setup se defaultem se, ale vůbec nedalo jet. Jo. Super. Nevadí. Co se stalo? Tak. Víš, že mám taky skoro default setup. Aha, Ale Bavorák je v pohodě, to je kočička mírná. Jo, Bavorák je jediný, u kterýho je to v pohodě. Hej no. Jak mi to nechcelo fungovat v kvalde. To je jenom proto, že jsi si ještě nezvyk z 95. Přesně. Ty vole, tak tohle se mi vyjde, tak jsem velký frér. vyšlo ti to. Ale docela dobrý jako move. To jsem nečekal, že to na těch brzdách dám. Na Maxe to dal? Ne, Ne, úplně v klidu. čistě. Na brzdách venkem. To jsem v životě neviděl. A mě si dáš jak malinu. Nedá, musí mít strašně slowdownů, vidím jak jede jako prase. Nemám ani vteřinu. A Michal dělá chyby sám. To si děláš srandu, když si jel při nájezdu na cílovku úplně mimo. Měl jsem třeba půl desetiny, ale to jsem první zatáčce udělal. A teď sleduj, co ti provede na rovince. Ujede mi. Jak to? Protože Lepší to je výjezd. 4kola, tyjo, já tam jsem úplně neschopnej. Ale je pravda, jako že ho dojíždíš, doháním no. hodně, ty A já mám- vole. A víš proč? Já mám zkrácenou skříň. Já nejedu z defaultní. Já jsem si ji zkracoval. Protože jsem věděl, že je to moc dlouhý. A i s těma kvaltama jsem si hrál, aby mi to sedělo do 6 zatáček. Jsem využil toho, že tady to jde. Tohle je pro mě úplně nejhorší pasáž. Chápu no. Já to tady můžu jet celý na půl plynu a krásně si vyvezu. Jo, já tam mám co dělat, abych se vůbec udržel na trati. Chápu no. Mě to vysvětlovat nemusíte, já jsem tady zkoušel všechny auta. Jediný co nevím, jestli jsem si předělal úhly řízení, ale asi jo. Teď se mi to Mám moc lepší nepovedlo. výjezd. Teď se mi to moc nepovedlo. Já Ale mě jo. Místo toho, abych vás uvisel, tak budu bránit Pavla. A já jdu. Čím malej tlak na tebe a... Děláš chybky. No, já jsem za tebou byl asi půl kola a šel si. Jo. Takže to jsem na tom ještě dobře. Aspoň si zabojuješ. Přesně. A křup. Mě v tom jednou ruplo v tom prvním kole a od té doby jsem dobrý. Tak to já už mám možná 10% pryč z převodovky. A slowdown.
Dostal Klidně, jsi když za to to slowdown, dokážeš. nebo ne? Ne, Ty hajzl. Jak jste na tom s pneumatikama? Já mám nejmín 92%. Já 88. 92, 86. 87. 83, predná. Pekne. A jedeš já- všetky nebo hardy? Prefúkanú mám. Jo, to je blbý. Uá, kurva, čumím po gumách a ne na trať. Zase tady ta. Teď to nebylo tak hrozný, to spíš ty tam jsi tak dobrý. Jo, tak na ten four wheel drive, zrovna v tom prvním sektoru. To je Šup, jako jde znát převodovka. nejvíc podle mě. Jau, sorry, promiň. To jsem nechtěl. Dobrý, jedem. Kurva, tak ne, ještě? Já na vás asi počkám, ne? Tak můžem. Počkáme teda i na rada? Jo. Tak na nás Počkejte, počkejte. někde na cílovce, nebo prostě jeďte pomalu a my vás doženeme všichni. Tak, Pomalu nepojedu. Já jsem myslel, že se vejdu a ty jak jsi se jakoby vrátil na trať zpátky, tak jsem tě trefil. ono to tam klouže, takže já Já vím, ty s jo. tím bojuju víc než s tebou. Ne, že já jsem to měl tak akorát, že jsem byl vedle tebe a jak ty ses jakoby vrátil na trať, tak si do mě šťouchnul a otočil se. Ale já jsem neměl ani off track. To ne, ale ty, že jo, nejedeš jako přímce ten výjezd. Ty se dostaneš trošičku za... Víš za co? Za kurb. Jo. A Čekáme na rada, ne ještě. Má se zařadíme a pak to rozjedem. Tu som za vami. Jo? Tak jedem. 3, 2, 1, jedem. No, teď se to taky udělal, že jsi to jakoby nadjel. Jo, teď já to vpravo, takhle jedu vpravo. standardně. No jasný. A kvůli tomu, jak ty se zvrátil, tak jsme se šťoukli, no. Ty vole, to letí to auto oproti Medvědovi. No, Mergl nejede vůbec, no. Oj! Pardon. Já jsem se umáčk a šel jsem až na neutrál. Tak jeďte. Jo, takhle. Počkej, ty tam dáváš jedničku. Jo, to je jenom 5 kvalt. Aha. To pak jo. No, tak já jdu dohánět Martina. Jo, chyť ho. A jsou zábavný ty auta, ne? Nebo? To je super zábavný. Ako pre koho? Tak teď tím setupem. Ne, spíš, že jsi na to ještě nezvyk, když předpokládám, No, že jsi na to sednul teď bez jakýhokoliv tréninku, ne? Jo, jasné. No, já jsem, že včera rozkoušu volant, tyjo. A teď jsi s tím měl ten Touring Classic, ne? To už je dávno. To bylo trošičku jiný.
jsem špatně zařadil. No, 80% gumy. 88. 82. Čumím. Michale, to jste byli domluvení. Dobře ty. 73,1. Oj. A to máš všude hardy nebo i nějaký softy? Já mám iba softy. Jo. Rozjebal auto. Hodně. Jo. No mám třeba 50% motor. Tak to jsi na tom stejně jako my teď s výkonem. No ale hodně je to auto, jakože nejede to rovně. Ty vole, tak Ajajaj. zjistíme hovno o těch gumách, ale. Tak to zajeď opravit. Pak někde Počkáte na mě? počkáme, no jasně. No další kolo ne. Se zařadíme, počkáš na nás další kolo. Ale já nevím, jak jsem dával pit. To se dá přinastavit, až tam najedeš. Ti vyskočí ta tabulka. Kurva, kam jedu, ty vole. Nedívej se po gumách. Mluvím z vlastní zkušenosti. My se zase hezky sjeli. Já mám 87 nejmíň a jinak 91, 91, Já 71 před nás. Já Já mám 77, 73 a jedu softy. já mám vzadu 77, to jsou softy a vepředu 80 něco, to nepřečtu a to jsou hardy. Ale už je to na těch softech znát, jako. No, tak budu mít okolo míň jako je asi. Mě to vyměnilo gumy. Ach jo. Tak to je na hovno. Tak si dáš pak ještě jednu šichtu. Já ti pustím server. Jo, v pohodě. Mě to vyměnilo v boji za měkký, takže podle mě do konce závodu ještě půjdu do pitu. Asi musím ještě pohrát s převodovkou, tyhle, to nevychází v pár zatáčkách. Řadím Qualt vejš a hned dolů. Ty vole, mě sere, jak se zatáhlo, ty vole. To je dobrý No, náhodou. vidím, a ten Mercedes má takový jako zatmavený sklo. Já to mám taky jako přes mlhu. Oply mají všechny špinavý skla. Nechápu Audina proč. Taky. Audina taky. Ale to počasí mě baví takhle. Jo, je to hezký. A kuka, jak ty to brzdí. Mě to neopravilo motor. Tak motor asi nejde opravit, no. Jo, tady. Ty vole, fů. Co dělám? Ty vole, hoši, sandwich, jo, ty vole. Máš narozeniny? Jo. Ty vole, teprve 20 minut, jo, jsme odjeli. Ty vole, ten má zvuk ze zadu, ten Mercedes. Teda Bavorák. Jo, to fajn. Jak jsem ho testoval, tak jsem si říkal, kurva, to má tak dobrý zvuk. Lepší než Mustang, to pochybuju. Tak Mustang to je co? 28 litr V8 a 23 koní. No, zrovna na výkon si asi nestěžuju. Ale To bych kluci, si já vím, že budu mít rozsvítil. modrý, ale můžu s váma jako to, ne? Jet. Jo, jasně. Jo, jasný. Co jsi říkal, Martine?
Že bych si potřeboval rozsvítit, že se zatáhlo fakt host. Já vidím krásnou oblohu před sebou, je to fakt hezký. Červánky pěkný. Já jsem tam nastavil nějaký změny počasí a dal jsem 10krát zrychlený čas. A kde se to tam dělá? Vyskočilo to tam. A předtím tam to tam Ale neptej nevyskakovalo, se mě ne? na nic, já ty tvoje fígly znám. Zase byl venku. Nebyl. Ono to umí je náhodně, ty mraky. Což tam asi nasekáme potom na... Jo, já jsem teďka tam dal, aby tam byly takový ty zajímavější mraky a dal jsem 10krát zrychlený čas. Rado, ty když podřazuješ, tak mi normálně z toho stojí dyk. To nevím, jestli Je chtěl fakt jako- vědět. Je to Jo, fakt jo. fajnový. Ale Radou se to nějak naučil, ne? Už ví, kam vedou zatáčky. No a budu muset otestovat, jestli to dojedu na softech. Já to určitě dojedu se zadkama na softech. Že jsme v půlce a já mám furt ještě 70 něco procent. Já mám 83 nejmíň. Na hardech. Rada nevidím, ale slyším. Ne, to je Audina. 61 na prednej. Ne, to není Audina, je to Rado. 61 je málo. Já mám 88 levou přední, ale mám softy už od toho pistoku, no. Jsem to posral, já jsem to neuvědomil. Aspoň vyzkoušíš, že si má smysl dávat softy. S převodovkou si taky asi pohraju. Co se mi líbí je, že když to tady nezatáčí, tak jde přidat plyn a ono to začne zatáčet. Že to není jako u těch aut, co jsme jezdili doteď. Ty za sebou vidím strašně Audinu ujíždíš. a Ty mě strašně ujíždí. jsem dlouhej. No, a je to. Já se zkusím ještě unlapnout na těch softech. Ale fakt, že mám jako 80% motor, no. A 90% převodovku. Takže kolik mu dáme restriktor? 10%? Já si myslím, že my zjistíme, že můžeme jet na softech. A ta Audina ne. Takže Ale druhý to- závod teoreticky šanci máme, ale Ne, ne. první ne. Ale já teď chvíli budu hotlapovat. A uvidíme, jak jsou na tom ty gumy, no. Nebo aspoň softy na Audi. Joj. A jsem v hodinách mimo trať, takže pohoda. Už to asi klouže, no. Já to tady takhle trochu zkrátím, doufám, že nikdo Nemáš náhodou nesejme. hardky? Mám. Jak ti můžou hardky klouzat? Co si ty? Možná jsem se napojil nějak rozumně, Pavle. Jo, v pohodě. Ty Rado mi ujíždí normálně i časama. Na to přišel. Klouže, viď? No jo. Asi šoupnu brake bias.
Byl Rado v hodinách? Jo. Tak koho vyvolám teď? A mě začaly fakt louzat zadky, tam kde jsem mohl zrychlovat skoro naplno, tak teď nemůžu. Se nevyvolal, já jsem prostě jenom byl moc hr. Jsem byl za Pavlem. Trefil jsem. Ale 34,5 na měkkej. To fakt bude zajímavý, ty strategie. Jo. Já jsem zvědavý, jestli ty gumy vydrží. No. Ale už mě neudrží, Pavel, viď? Trošičku ti odjíždím. No, maličko jo, no. Přemýšlím, jestli tě nepustím, že bych jako vyzkoušel si jet za tebou. Případně tě i předjet. Kurva. Já tě tam nechám místo, jeď. Ale zase co je dobrý, takže víme, že já jsem byl po tom pitstopu přesně kolo za váma. Se to dá jako dobře změřit, kolik vám reálně ujedu. No, my už máme světý gumy oproti tobě, když jsi dostal čerství. A je tak. Pojď cirka. Ale jo, jedeš fakt mnohem líp. Otázka je, kolik je těma gumama. A tak je fakt, že já mám opravdu rozbitej ten motor, no. No právě, to mi sere nejvíc na tom. A mám Vydáváš vlastně sekundu na stejný kolo, ty jo. čas. Kolik jsi jel poslední kolo? Nevím. Máš to nahoře v pravém rohu. Já vím. Já se tam jenom teď nemůžu kouknout. 32,8. Osy jáš prdel, ty vole. Mi dáváš skoro 2 sekundy. Tak mám ty softy, no. Podle mě tady softy udělají třeba jako v kolo. Ale už jsou taky světý. A proto jedeš těch 32,8, jo? Jo. Ne, já nejedu úplně jakože úplně hranou. No prdele zase, Jedu tak, jo. Tím jsi to nevylepšil. Ale 89%, jo, restriktor.
Ne, já jedu jako udržitelně, protože nemůžu drásit tu převodovku. To jinak odejde. To je v prdeli. Už jsem mi skoro měl a roztočil jsem se. Ale funguje dupnout na brzdu. Jako s DTM 16 nebo Pragovkou. Já jsem dlouhý a dost dlouhý. Ale na leaderboardu jsem jezdil 31,5 nejlepší čas, co jsem jako reálně dal. A tady mám nejlepší 32,7, tak jako. Tak teď mám 50% na nejhorší gumě. Já 77. A 58. Jak je to možný, Martin, že máš 77? On jede hardy. Jedu hardy. No a vy jedete co? Já softy. Jako všechny 4, jo? Jo. Aha. Já mám vepředu hardy, vzadu softy. A gumy nejsou nějak limitovaný, prostě jeďte si jak chcete, pitujte si jak chcete. Jsme ve velkém šampínku pak. Jo. Tyhle, tak to u toho strávím víkend, jenom bych vymyslel, jak být nejlepší. Bych se přihlásil Stačí nějaký si vzít zapty. Audinu. Tak se přihlásí zapty, veme si Audinu. A budeme koukat. Bude jezdit 1.29. Asi ne, ale těch 1.30 by možná mohl skvaldě. Ale já zadky asi fakt dám softy na tu Audinu. Jakože to bude úplně v pohodě. Celý závod. To musím otestovat, ale vypadá to, že pojedu taky na softech. No. Jako na všech 4. Vidím, mě to ubejvá tak nějak podobně. Já že fakt bych to udělal tak, že bych předky dal hardy. Zadky softy, protože teď na to koukám a je to dobrý. To jedu i já, no. A Fanda se na to ptal a já jsem mu říkal, že jsem nikoho neviděl to takhle jet. Jezdil to v Touring klasikách Neumann. To je Neumann. fakt. A měl to tak, no. A myslím, že Míra Vároš taky. Tak Fandolhal jsem ti. Klidu. A myslím, Martine, Teď že jsem i na my to jsme to stejně takhle přišel, že to nějak tak jeli bude. s nějakým autem. Jo, to si nevybavím. Nevím, jestli Touring klasiky, ale někde jsme to jeli. Ale kucí, vzhledem k tomu, že jsem to dokonil, tak se buď zítra nebo pozítří, nebo až chvíli, tak zkusím, jak moc ubývají ty před, jako hardy. To znamená, že jsi to dokonil. No, že jsem rozbil auto, Předtím. pak bych měl gumy vtopit. Takže jsem neotestoval, jak jsou na ty gumy. Protože v případě, že bych jako odjel celý závod na zadkách soft a předky hardy a dával bych vám vteřinu na kolo, tak ten restriktor prostě musí být třeba, nevím, 79 ne, ale třeba 95%. Možná víc. Tohle Ne, to zase, kdyby to bylo takhle, tak by takovýhle restriktor někde už byl a to ještě určitě nebyl. Jako bývával 98 dost často taky. Tady té trati by asi slušel 98, no. Musíme otestovat teda i na těch dalších tratích. A když taky tam tu 98 dáme, no.
Jakože ještě o jeden klik ubrat, jo. Podle mě to furt bude víře, ale tak. Já jsem si tě chtěl předjet, ty vole. Já chci zkusit kluky zase. Jo, on je tam jenom Pavel. Já jsem myslel, že už je tam Rado. Tak čekáme i na Rada. Safra. Ale už jsem vás sjel o nějakou... Jo, přes 10 Půl sekund minutu. si nám přijel. No, tak no. Já řekl tak 15-20. Tak pustíme Rada, Martine? Já ho pouštím. Já taky. Díky. Jdem. Tak můžeš, Pavle. Poprosím Paula. Má co. Ale předky to nedají, na předkách jedu kolik? 17 minut, něco takového a Pardon. mám 50%. Co to můžu já jsem tě pošťouchnul. Kucík. Cože? 17 minut jedu na předkách, na spech No, a mám 50%. tak předky ti to určitě nedají, no. Já mám 4 přednu. Ale jak jste byli vyplesknutý z Radovou motoru zvuku, tak já ho ve svém autě vůbec neslyším. Ale ta obluha je krásná. Když jedeš toho šneka, tak ta první vracečka je fakt úplně jako labůko. Já tady na vás vůbec nemám. Kolik vám ukazuje Rehat, že máte na kolo spotřebu? Já to ještě neumím najít. 1,84. 1,88. 3,8. 2,8. Nám to žere o litr víc, Rado. Jak to, že by přestal pípat radar, když tam ještě byl? No, mě to vůbec neukazuje. Ale mně sere, že se na to nemůžu spolehnout. Já jsem se kouknul pak do začátka a vidím, že jsi byl na mě. Ale přitom radar už dávno nic neukazoval. A co máte, Rehat nebo otrhat? Já mám motr. Ale dal jsem 65 litrů a musel jsem ještě dotankovávat a stejně že mi to nevíde. Já mám minus 2 litry. No, Já jsem natankoval 58 nebo 59 a mám přetankováno. Super. Tak asi palivo mají úplně jiné ty auta. jo. Teď mi to ukazuje, že mám spotřebu 3,16. Podle mě ten Rehat je nějaký v rici. No Pavle, zůstaneš u Mercedesa? No, mně se líbí. Ty kráso. Ten Mustang i brzdí dobře, tyjo. No to jsem spolíhal, že to neubrzdíš, vole. To mě překvapil. Kdyby si to rozmyslel, chtěl si jet s Mustangem, tak ti pošlu setup. Povedlo se ti ho nějak skrotit, jo? Jo. Furt je to teda bestie, ale už se s tím dá jet.
Ale já jsem udělal setup na M3, na Opla i na Audi. Jsem to včera hrál. Mustanga to jsem měl pár kol a vysral jsem se na to. A Mergil ten jsem viděl, jak je pomalej na rovince i s druhou skříň. A vysral jsem se. Do pytle, A, Martine, Martin se ty jsi roztočil. dřevák. Máme čekat? Nejte. Čau Martine. Já furt zajíždím růžový sektory. Fialový. Žužový. A to mám ze 4%. Levou přední. Zase máš málo paliva. 14 litrů. poslední kolo. O kolik to je? O 2 sekundy rychlejší, než co jezdím já. Jsi první, viď? Bávám se, že bude chtít větší to. Restrikt. Jakože já už jsem vás jel o... kolik? 40 sekund. Plus jste chvíli stáli, tak třeba 30 vteřin. Co takovýho, ne? Se nepamatuju, kolik mělo ztrátu. Já si vzpomínám 1,25. No, říkám, že když jsem vyjel z pitu, tak jsem byl přesně kolo za váma. To znamená 1,32. To, ale jak Jo. dlouho jsme čekali, já nevím, jestli na Rada nebo na koho, víš? No tak 10 sekund určitě ne, třeba. Já na to nemám odhad, ale to asi jo. Já ti nejsem schopný odjet, Pavle. No. Ale ty softvy překvapivě Ahoj, jako Rado. držej. Jsou podle mě i teď lepší než hardy. 45% mám ještě. Já mám 32 na tom. Je sranda, jaký je rozdíl. Dnes, že já jedu skoro 25 minut na softech. No a už mi viděj palivo v pohodě. Jo, mě taky najednou. Já mám předek 30% a zadek No, ta Audi 75. je šílená na spotřebu pneumatik. Tak no. Na spotřebu pneumatika i na spotřebu benzínu. A už to nedrží. Teď jsem to začal cítit. To už neukecáš. 90% fakt to restriktor. jde úplně do prdele. Ale mám 28 předek a 69 zadek. Procent jako pneumatiky. To je nesmysl. Fakt levá přední mizí 4% za kolo. No víš, o co jde, Michale, že to není jako výkonem. Tam jde prostě o to, že já si s tím autem můžu mnohem jako rychlejš projíždět zatáčky. Já vím. Four wheel driveu. Takže tím jako tam úplně restriktor nepomůže se. Jediný v čem to pomůže, takže vás nedám na brzdy do toho, že jo? S harovinkou. Oj, v tom prvním sektoru už se skoro nechytám. Těma gumama. A jak dlouho na nich jedeš? Hele, podle mě po 20 minutách jsem havaroval, takže nějakých 25 minut určitě na nich jedu. To podle mě si havaroval dřív. No tak jestli 3, půl hodiny 2. třeba. Ale tak o 1 sekundu jsem to protáhl do dalšího kola. A myslím si, že Radovi už zase nevystačí palivo.
Ale jo, se to prepočítalo Mě úplně jinak. taky, mě taky no. Do pravých zatáček už to auto jede rovně. Je to příjemný. 21%. Jo, ještě chvíli, ještě kdybys to protahnul, Michale, tak bych třeba dojel Pavla. No, to asi jenom tak I vypadá. 4 sekundy, to asi těžko, ne? Kdybys to protáhl třeba o 10 kol. Jo, tak. Tak to myslím, že by tady asi nikdo nedojel. Kolik máš paliva? 8 přetankováno. Je to teď řve, že mám 5 tankováno. Teď se mě dobrzdilo. Ono to vypadá, ale Pavel je furt kolem těch 3,5 vteřiny, já ho nesjíždím. Jo, on jede dobře. Strašný. Ale baví mě to, strašně mě to baví. No, tak 24 jsem měl levý přední. Takže já budu muset vyzkoušet softy taky, jo. Já to dám na softech celý, určitě, těch 45 jsem bez problému.